už jste najedený? Chcete ještě někdo něco? Ne, já už jsem najedená a půjdu nahoru a budu dělat úkoly. Teď úkoly? Teď je sobota večer, proč dneska? No, tak já toho mám hodně a chci to rychle udělat. Ještě si k tomu pár hodin sednu. Tolik úkolů? Já se teda nepamatuju z mých školních časů, že bychom toho měli tolik. Já to budu dělat pořádně a půjdu si hrát, žádný úkoly. No já se půjdu na Hanku podívat, můžu jí přinést i něco na pití. Takhle se přece nemůže ani soustředit. Tak, matiku mám, zeměpis. Tady ale tma, já to ani nevidím. Hanko, kde jsi? A ty jsi na posteli? Ne, já nejsem na posteli, já sedím u stolu, tady. Proč je tady taková tma? Já jsem tě vůbec nepoznala. A jak se tady u toho světla chceš učit? No já nevím. Já jsem měla dřív lampičku a ta zmizela. Neboj se, já se o to postarám. My tady máme tady tu lampu, tak ji můžu přinést Hance. A teď v zimě je tak brzo tma, ale ta lampa u Hanky, to bude dobrý. Co to tam Klára dělá? Martine, já jsem chtěla přinést tuhle lampu Hance do pokoje. Co? Naší lampu z ložnice? A to proč jako? Když to bylo vždycky tady a my tady budeme mít tmu. Hanko, co děláš na posteli? A tati, teď já nejsem v posteli, já jsem tady u stolu. A já jsem tě vůbec neviděl. A tady je opravdu strašná tma. Jak tady můžeš dělat úkoly? Co kdybychom ti koupili novou lampu z internetu? Jo, to by bylo skvělý. No tak já vám počítač, potkáme se doma. Tak pojď, něco tu tady najdeme. A pokudeš mu dělat úkoly, i když bude tma. Oh, viděla jsi tohle, ta je pěkná, to bych chtěla. Co se tady děje? No já jsem si říkal, že Hance objednáme nějakou normální lampičku. Co jsem to slyšel, vy něco objednáváte, tak já chci taky něco. Ale prosím tě, to je jenom lampička. Chceš taky? Ne, lampu, to je nuda. No, můžu to přivést ještě dneska. Jo, to je skvělý. A já dostanu lampičku s jednorožcem. Martine, co jste teda vymysleli? No tak to neuvidíš. To bude překvapení, uvidíš. No, to bylo teda opravdu rychle. Tak já vám ještě pomůžu to postavit, aby to šlo teda ještě rychleji. No tak ta lampa vypadá opravdu trošku jinak. Představoval jsem si to nějak jinak. Nemohli bychom tu lampu vrátit? No, během 14 dnů to můžete vrátit. No já nevím, co na to Klára řekne. Tati, ta lampa už je tady? Nahoře, u tebe v pokoji. No, na internetě vypadá opravdu skvěle. A ta je opravdu obří. Můj vlastní jednorožec. To je skvělý. A teď je modrý a teď zelený a teď fialový, no to je úplně nejlepší lampa na světě. A ještě se na ní dá i lézt. A to je úplně super. Hanko, co se s tebou děje? Pojďte se mnou vlézt na moji novou lampu. No tak, já jednoduše moc nemusím, ale šplhání to jo. No tak, úkoly přesunu na zítra, teď můžeme lézt. Martine, už je ta lampa tady? No, jdi se podívat. Aha, to je úplně skvělý. Ale nikdo nespadněte. No, co tam ta děti zase vyvádí? To má být ta nová lampička? No tak, to mám z toho, že jsem neskontrolovala, co Martin objednává. Co to má být? Ale prosím tě, my ji můžeme vrátit. No tak, to si nemusím rozmýšlet dvakrát. Tuhle lampu každopádně vrátíme, když to není vůbec žádné místo. Mami, to nevadí, já si ji chci nechat. A tak já o jednorožce nemusím, ale tuhle lampu si chci taky nechat. No tak to v žádném případě. Okamžitě si to musí vyzvednout. No tak to zase nedopadlo dobře, ale já jsem to aspoň zkusil.